Ahoj, zdraví vás Jarda, vítejte u tohoto videa. Ano, už dlouho se nedělal žádný vlog, takže se k tomu teďka na momentík vrátím. Dělám takový jeden vlog vlastně z mý dovolený. Potřeboval jsem opravdu úplně, jak se říká, vypustit páru, na ničem nepřemýšlet, takže jsem to takhle vyřešil. Jel jsem na jedno pozvání někam a můžu vám říct, náramně jsem si to teda užil, protože je to fakt bomba. Ta příroda tady, to je prostě mazec. Já teďka otočím kameru, abyste to viděli, ale fakt to stojí za to, protože dřív vlastně na Vysočině bylo hromadu a hromadu stromů všeho možného. A tady je opravdu, jak se říká, taková ta panenská, krásná ještě příroda. Jo, prostě je to úplně někde jinde. Můžu jenom říct, že je to Zlínský kraj. Myslím si, že opravdu k tomuhle tomu není vůbec co dodat. Je tamhle vzadu takhle vesnička, takže já to takhle přiblížím. Prostě opravdu super. Tamhle je takový světýlko, nevím, jestli to dobře uvidíte, ano, tady. Tak tady kdysi dávno byl pionýrský tábor a zůstaly tam takovýhle ještě chatky. No a abyste si nemysleli, že je to tak jednoduchý, tak teďka takhle jdu dolů tady po tomhletom strmým kopci, ono to takhle nevypadá, ale můžu vám říct, opravdu je hodně strmej. Když zaprší, tak pomalu autem nemáte šanci ani vyjet. Určitý lidi, kteří mě vlastně odebírají a sledují třeba i na sociálních sítích, jako je Instagram, Facebook a podobně, tak víte, že jsem tam dával nádherné fotky, které dám teda i do tohoto videa. A teď už se tady blížíme vlastně k tomu kopci. Jo? A opravdu ten kopec je strmej, to si nedokážete představit. A proč ten kopec vám takhle fotím nebo natáčím, je ten důvod, že si představte, tady není voda, takže tak právě už jsem se dostal takhle kousek níž, samozřejmě všude mě doprovází kendík, ale když se takhle podíváte, tak jako to je fakt mazec, jo, lidi. Tohle je fakt na terénní auta, třeba tamhle zhruba jak je kendík, a když to takhle přiblížím, tak se podívejte, to jsou opravdu strašně velký takovýhle výmoly, prostě je to fakt takováhle kamenitá cesta a hodně teda převýšený, co si budem povídat. Ale na druhou stranu je tady úplně nádherně, takže asi tak. No a pokud chcete pít a vařit a podobně, no tak vám nezbyde nic jiného, než jít semka nahoru a vzít to a vynosit tu vodu. Jak tady třeba pršelo a jak jste viděli to video, co jsem vlastně dával na ty sociální sítě, tak podívejte se, co udělala jenom voda. No a právě začaly padat trumpy. Oj. A teďka už se dostáváme normálně tady na takovou tu lepší trošičku cestu, i když ona lepší cesta to taky není. A prostě navíc je tohleto speciálně soukromá cesta, takže zákaz vjezdu a tak dále, jak to všude možně funguje, ale prostě tady mě to strašně baví. A když se takhle podíváte, tak tady vidíte takhle soukromá cesta. Takhle, ať je to líp vidět teda. A ono se to nezdá, když jsem teďka jakoby dole, tak tady vidíte jenom před tou zatáčkou ten stoupáček a prostě co si budeme vykládat, jsme v lese, takže tady všude jsou takovýhle cesty. A tady je takový menší kluziště potom, takže když jsme třeba nabírali větší množství vody, tak je lepší dojet autem, ale jak vidíte, teďka to vypadá takhle, ale pokud zaprší, tak to, abyste si vzali holínky.
Tady je takhle krásný mostík, tamhle je kaplička. Tam se ještě teda dostaneme, ale takhle vám to už můžu ukázat. A tady odsud nabíráme vodu. Co mě teda fascinuje ještě, tak tady je takovýhle potůček. Když jsem tady byl, já nevím, před 30 rokama, tak jsem tady mohl normálně klasicky chodit. Byly tady i vyloženě hradci a podobně a dneska jediný co, tak ta voda je prostě pořád taková čistá, průzračná, jo, ale to je tak zhruba celý, no. Právě jsem se teďka dostal semka, takže tady je takhle vlastně voda, ze který to krásně berem. No a když se tady podíváte, tak tady je vlastně klasický takhle protokol. Jo, co to je a to, takže je to normálně v pohodě voda, kterou můžete fakt pít. A řeknu vám to popravdě, pokud na to nejste zvyklí, tak jako ona vás ta voda trošku je prožene. A když se podíváte takhle, tak vidíte, že všude tady takhle jsou kopce a kopce. Prostě to je, no, prostě klasika příroda. Ale v té přírodě je tady takhle udělané nějaký srdíčko. Starají se tady o to lidi, takže krásně všechno čistý. Na druhou stranu, co si budeme vykládat, úplně mě třeba mrzí to, že tady lidi začnou házet takovýhle špalky. To je úplně neskutečný. A když takhle přejdu, tak se podívejte, jo. A pokud se zvedne voda, víte, jak to dopadne? Podívejte se. Tady těch klacků a klacků. Tak, už jdeme zpátky od té studánky, takže jsem to takhle zkrátil. Tady vidíte krásný teda fakt ty výmoly, protože to, já když dám takhle pro srovnání svojí nohu, není to fakt jednoduchý. No a to, ježišmarja, tak to tady nechám, protože teď jsem akorát tam spát. A tady vlastně, když bych to snad takhle dal a přirovnal, jo, tak takhle to vypadá jak rovina. A teď se to vemte, prostě to je fakt stoupák takových dobrých, já nevím, 30 stupňů. No a takhle, když, jak jsem říkal, chcete si uvařit nebo cokoliv, tak musíte vyšlapat. Takže já mám strach, abych si nerozbil pusu, jak se říká. Takže teďka šlapu do toho kopce. A co si budeme povídat, je to takový docela hodně, opravdu strmý, ale jsem rád, protože už jsem potřeboval si oddechnout. Jo, pomalu a jistě se blížíme na závěr tady tohoto videa. Co říct, potřeboval jsem už prostě relax, potřeboval jsem si oddechnout od lidí. Musím dávat bacha, takže já se asi zastavím, abych si nerozbil pusu. No a až potom budu doma, tak u nějakého jiného videa zase teda čau. Omlouvám se za to, že takhle dejchám, ale lidi, já nevím, jestli to tak bude vidět, ale ten kopec je opravdu strmej. Děs běs hruza. Nic, mějte se. Čau.